Takže. Tak. A jdem na to. Teď jsem ztratil kameru. Ty jsi to zkusil toto? To video? Co? Spustil to video? Jo, už natáčíme. Takže počkej. Tak jdi před tím natáčet, dělej to. Tak čus lidi. Takže lidi, to je Štěpán. A já jsem tady Dan. Ještě jsem si vám nepředstavil, mám jenom jedno video, 14 zhlédnutí. Někdo mi dal dislike. Tak, jdeme natáčet video Neviditelný muž. Je to velmi husté video, takže jako vymyslel jsem ho fakt sám. Fakt mě napadlo úplně samo. Prostě si myslím, že to bude lajků, zhlédnutí. Hrozně prostě mi dáte odběrů, lajků. To si myslím já. No, takže už bychom tuto měli. A teď jdeme. Tak já si to počkej. Tak už jsme tady. A chtěli bychom teda natočit video Neviditelný muž. Tady můj kamarád Štěpán. Ahoj. Bude natáčet a já budu něco dělat. Tak. Můžeme začít. Tak jo lidi, takže teď jde na řadu. Uděláme fauly. A pak brutální fauly. Takže teď se jde na... Takže vidíte, tady byl jeden faul, který jako byl brutální. Vám by se to doufám nechtělo teda stát. Nechtělo by se vám to stát, ale prostě je to tak. Ty vole. No, tak vidíte. Se mě zeptat, jaký to bylo asi. To radši neskoušejte. Příjemný, co? No teda moc. No. Tak za chvilku půjdu na řadu já, jo? Ty vole. Teď ho spauloval další. Takže pojď. Jde. Tak, se vyměníme, protože už tak jo, tak se jdem vyměnit a takže za chvilku, jo? Tak čau. Tak teď jde na řadu Štěpán. Tak 3, 2, 1, můžem! Tak to byl brutál úplnej. Počkej! Jo. Hej, Štěpej. Tak jo. To se vám nechtělo stát. Za chvilku vám to ukážem. Nejdřív to ošetříme a pak, jo? Takže za chvilku lidi. Tak teď dáváme brutální skoky. Nejdřív začínám já, protože Štěpánovi už to asi začíná lézt na nervy. No, to teda začíná. No, takže teď jdeme na brutální skoky. OK. Takže jdem za ním, jo? Tak počkej, ne? No, jak může začít? Já se hodně bojím, nikdy jsem to ještě neskoušel. Dobrý. To je fakt úplnej brutál. A víte co lidi? Dám si to dát ještě 2krát a pak vám ukážem, co se mi stalo. Protože to je fakt brutální. Tak, 3, 2, 1. Dobrý. Dobrý, kámo. Dobrý. Pojď, já ti... Už to. Díkec. Tak, dobrý. OK, takže... A teď vám ukážeme, co se stalo Štěpánovi. Takže pojďte. Takže jdem na to. Tak, počkej. No. Chcete to vidět?
Tak se podívej. Tak my vám to ukážeme. Vidíte to všichni? Tohle se mu přesně stalo. Vidíte to všichni? To je hrozný, co? Jo, je tam vidět jako pneumatika, ale to není pravda, protože tady nějaký tady kokot tady něco postavilo a já jsem se o to pěkně sedřel, takže jako... Ono to není vidět v tom videu, ale prostě ono je to tam, no. Ono to není vidět, takže zase tak asi u dalšího videa. Tak, čau a loučíme se s váma. Čau vás. Čus.